není vždycky jako jednoduchý zabrat. Já si pamatuju, že za těch mnoho, mnoho let jsem jednou i zažil moment, kdy jsem letěl autem po dálnici po 11 z Prahy do Náchoda po hrozných chovnech a už jsem měl chuť to strhnout na té D11. Tohle jsem teda nikdy neříkal, jo. A říkám to tady z Bromova. A měl jsem fakt chuť to strhnout a napálit to tam do té protože to bylo hrozný, hrozná věc, co se mi stala. A já jsem, zas, jsem se rozjel tím autem a v jednom momentě jsem tam zastavil a do dneška si to pamatuju. A začal jsem vymýšlet, co s tou situací dělat. si má řešení nějaký. Našel jsem ho a, a zbytek té cesty jsem jenom obvolával a hledal řešení. Jo. A to bylo tady to samé to bylo to prostě musí člověk jenom najít řešení no. protože jinak to může mít fatální následky